Realme 9 5G je v pořadí už kdo ví jaké Realme řady 9. Nikoho asi nepřekvapí, že opět míří do střední třídy a že jej opět z čelní strany nepoznáme od stájových konkurentů. Čím se nás tedy další model za 6,5 tisíce korun bude snažit zaujmout? V prvé řadě to má být design. Vhod jistě přijde i 5G nebo nejnovější prostředí. Budou tyto taháky stačit k úspěchu? Samotný tvar telefonu nijak nezaujme. Zajímavá je spíše zadní strana, kde se výrobce chlubí zvlněným holografickým designem, jehož inspirací údajně byly písečné duny. Ať to bylo jakkoliv, výsledek na ně právě vyloženě zle, námi testovaná bílá varianta tak působí svěže. Ačkoliv je lehce lesklá, nepřitahuje nějak enormně otisky prstů. Jedním dechem je však třeba dodat, že méně pozorní jedinci si designových myšlenek výrobce nevšimnou a telefon jim zajímavý nepřijde. Veškerá paráda rovněž zmizí v momentě, kdy na telefon dáte výrobcem dodávané silikonové pouzdro s kouřovou úpravou. Ergonomie je velice dobrá, což je však známým faktem u zařízení Realme. Klávesy jsou po obou stranách, přičemž důležitá odemykací klávesa kombinovaná se čtečkou otisků prstů je napravo. Samotná čtečka funguje svižně a spolehlivě, v tomto ohledu není co vytknout. Zpracování telefonu je dobré, zařízení působí pevným až robustním dojmem. Hledat ve střední třídě zvýšenou odolnost s cenou pod hranicí 7000 korun by bylo poněkud naivní. Není tak překvapením, že ji Realme 9 5G nenabízí. Ve střední třídě se již poměrně běžně objevují AMOLED panely, dokonce i v telefonech Realme, ale tento model si zřejmě vytáhl nejkratší sirku a musel vzít za vděk IPS displejem s 6,6 palcovou úhlopříčkou. Nasazeno je standardní Full HD Plus rozlišení a 120 Hz obnovovací frekvence. Výsledná podívaná tak není vůbec špatná, byť například maximální jas není zcela ideální do blížících se letních měsíců. Z podstaty technologie displeje chybí také režim Always On či ambientní režim. Na zmeškané události vás tak telefon neumí nijak upozornit. Zcela průměrně si telefon vede, co se týče zvuku, s reproduktorem na spodní hraně. Nechybí však ani 3,5 mm jack, takže poslech hudby lze provozovat i drátově. Realme u modelu 9 5G vsadil na Snapdragon 695, což je velmi solidní volba, která ve střední třídě rozhodně ostru neudělá. Výrobce však výkon výrazně přiškrtil pouze 4 GB operační pamětí, která u telefonu s cenou nad hranicí 6000 už opravdu nemá co dělat. Jistá forma rozčarování panuje i kolem úložiště, kdy základ představuje jen 64 GB. Právě tuto verzi pro vás testujeme a po prvním zapnutí zbývá jen 46 GB pro vaše data, což je dost málo. Malou náplastí budíš fakt, že nechybí podpora paměťovek a pořídit si případně můžete i verzi se 128 GB úložištěm. V útrobách telefonu je připravena baterie s kapacitou 5000 mAh, která spolehlivě zajistí nabíjení obden při středně náročném používání, kdy se nemusíte nijak omezovat. V tomto ohledu tak novinka patří k nadprůměru. Bohužel zklamání přichází u nabíjení, kdy je vrcholem 18 W. Paradoxně i výrazně levnější modely Realme mívají takřka dvojnásobný výkon. V případě Realme 9 5G je tak nutno počítat s více než dvouhodinovým nabíjením. Na zádech se nachází sestava tří fotoaparátů. Pokud čekáte pomyslnou klasiku, budete zřejmě nemile překvapeni, co si tentokrát čínský výrobce vymyslel. Hlavní snímač má 50 megapixelů, avšak nijak oslňující výkony nepodává a chybí mu optická stabilizace obrazu. Výsledné snímky mají problém s prokreslením detailů a občas dochází k jejich slévání, v krajním případě dokonce rozmazání, a to i za jasného dne. Netřeba dodávat, že noční snímky jsou už opravdu podprůměrné. Zbylé dva fotoaparáty jsou již bohužel úplně k ničemu. Jde o 2-megapixelové snímače pro černobílé snímky a makrofotografie. Největším zklamáním je, že telefonu chybí ultraširokouhlý objektiv, který je standardem i mezi levnějšími modely. Navzdory vysokému rozlišení čelní kamerky se selfie zcela nedaří a jejich kvalita je spíše za očekáváním. Jak vidno, stačit nemusí ani 16 megapixelů. Zklamáním je stejně tak video. Telefon neumí 4K, zvládá pouze Full HD rozlišení velmi průměrné kvality. Prostředí šlo Realme do sebe a jsme svědky nejnovějšího Androidu 12 společně s inovovanou nastavbou od výrobce, která je přehlednější. Podstatné ovšem je, že se povedla optimalizace a vše je krásně plynulé.
Realme 9 5G je na první pohled zajímavý telefon se solidní výbavou, kterému zdánlivě nic nechybí. Máme zde 120 Hz displej, elegantní stvárnění zadní strany, velkou baterii a podporu 5G. Základní cena 6,5 tisíce korun pak rovněž nevypadá vyloženě špatně, jenže na povrch začnou vyplouvat nepříjemné nedostatky. Telefon nemá AMOLED displej, nepodporuje rychlé nabíjení, chybí mu ultraširokouhlý fotoaparát, hlavní snímač výsledky neoslní a zapomenout můžete i například na vyšší odolnost. Kde jaká konkurence tak bude novému Realme 9 5G zatápět? Co je však ještě horší, Realme bude mít celou řadu konkurentů i z vlastních řad, čímž je výchozí pozice Realme 9 5G opravdu nezáviděníhodná. Z konkurentů se nabízí například Poco M4 Pro 5G, které má za nižší cenu 128 GB paměť i větší RAM a také výkonnější procesor. Za podobné peníze můžete mít solidní Samsung Galaxy M52 5G, který má kvalitnější AMOLED panel, lepší sestavu fotoaparátů. Lepší volbou je i Realme 9 Pro, které je pouze nepatrně dražší, ale má lepší hlavní fotoaparát, nechybí mu ultraširokouhlý objektiv či větší operační paměť. Dokáže se také rychle nabíjet.